Vážené paní poslankyně, vážení páni poslanci, vážení členové vlády, já vás tady všechny vítám. Poprosím vás, abyste se již usadili na svých místech a pokud možno snížili hladinu hluku v sále, abychom se nemuseli překřikovat. Čeká nás 6. schůze Poslanecké sněmovny. Já vám ještě dám chvíličku. Takže zahajuji 6. schůzi Poslanecké sněmovny a všechny vás tu vítám. Organizační výbor Poslanecké sněmovny stanovil návrh pořadu 6. schůze dne 4. ledna 2018. Pozvánka vám byla rozeslána v pátek 5. ledna 2018. Já vás poprosím, abyste se všichni přihlásili svými identifikačními kartami a případně mi sdělili, kdo žádá o vydání karty náhradní. Pan místopředseda Hamáček bude hlasovat s náhradní kartou číslo 2. Pan předseda Stanjura hlasuje s kartou číslo 1. Tak. Nejdříve tedy přistoupíme k určení dvou ověřovatelů této schůze, jako na začátku každé schůze. Já vás ještě jednou poprosím o klid v sále. Navrhuji, abychom určili za ověřovatele pana poslance Františka Kopřivu a pana poslance Jiřího Miholu. Má někdo jiný návrh na určení ověřovatelů? Ještě jednou prosím o klid v sále. Budeme hlasovat. Tak, jestliže někdo jiný nemá žádný návrh, já zahajuji hlasováním a ptám se, kdo je pro takto navržené osoby ověřovatelů. Kdo je proti? Hlasování číslo 1, přihlášeno 144 poslanců, pro 139, proti nikdo, tento návrh byl přijat. Já konstatuji, že jsme ověřovateli 6. schůze Poslanecké sněmovny určili poslance Františka Kopřivu a poslance Jiřího Miholu. Nyní sděluji, že do zahájení schůze požádali o omluvení své neúčasti na jednání tito poslanci. Ivan Adamec bez udání důvodu, Dana Balcarová ze zdravotních důvodů, Marian Bojko ze zdravotních důvodů, Pavel Jelínek z rodinných důvodů, Přemysl Mališ z rodinných důvodů, Květa Matušovská z osobních důvodů, David Pražák ze zdravotních důvodů, Antonín Staněk bez udání důvodu, Martin Jiránek do 10.00 z osobních důvodů. Členů vlády se omlouvá pan ministr Jiří Milek od 9 do 13.00 z pracovních důvodů a pan ministr Martin Stropnický, který se omlouvá od 9.00 do 11.00 z pracovních důvodů. Dále čtu omluvu paní poslankyně Olgy Richtrové v době mezi 9.00 a 9.30 z důvodu návštěvy lékaře. Tím jsme se vypořádali s omluvami. A nyní přistoupíme ke stanovení pořadu 6. schůze. Jehož návrh je uveden na pozvánce. Pokud jde o celkový průběh projednávání návrhu pořadu schůze, mám z grémia několik informací. Navrhujeme zařadit nové body do návrhu pořadu schůze, a to za prvé změna azylové politiky Evropské unie a revize tzv. Dublinského protokolu. Za druhé, návrh na volbu členů nebo ustavení stálé komise Poslanecké sněmovny pro kontrolu činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace. Za třetí, návrh na volbu předsedy stálé komise Poslanecké sněmovny pro kontrolu činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace. A konečně
vládní návrh zákona, kterým se mění zákon číslo 56/2001 Sbírky o podmínkách provozu vozidel na pozemních komunikacích, sněmovní tisk 51, prvé čtení. Dále navrhujeme tento postup. Bod 22 návrhu pořadu, to je zřízení stále komise Poslanecké sněmovny pro kontrolu úřadu, činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace, zařadit pevně na středu 17.1. jako první bod, tedy dnes. Bod 10 návrhu pořadu, sněmovní tisk 22, zákoník práce, zařadit napevno na úterý 23.1. jako první bod. A bod 5 návrhu pořadu, sněmovní tisk 27, což je senátní návrh týkající se léčiv, zařadit na středu 24.1. na 14.30. Mám pro vás ještě informaci, v souladu s naším jednacím řádem máme do pořadu 6. schůze zařazen bod 36, odpovědi na písemné interpelace. K dnešnímu dni není tento bod naplněn, prosím si jej můžete škrtnout. Tak, nyní vás poprosím, paní poslankyně, páni poslanci, abyste se případně v návrhu pořadu vyjádřili vy. Já pro tuto chvíli jako první přednostní přihlášku eviduji přihlášku pana předsedy Bartoše, poté bude následovat pan předseda Bartošek, poté s přednostním právem pan místopředseda Okamura, poté budou řád a hlásí se z místa pan předseda Faltýnek, beru na vědomí. Takže prosím, pane předsedo, jako první. Dobré ráno, pane předsedající, dámy a pánové. Ačkoliv z grémia vycházela jakási původní dohoda pokračovat v tom přerušeném bodu o vydání nebo hlasování sněmovního vydání pana Babiše a pana Faltýnka, my si myslíme, a já jsem včera proto hledal podporu, že by toto jednání, vzhledem k tomu, že už máme doporučení mandátového imunitního výboru, mohlo proběhnout už dnes. Já jsem včera pro tento svůj návrh sháněl podporu, psal jsem si nějaké i zprávy. Já bych proto chtěl navrhnout, a tam by mohla být i širší podpora, jak jsem se dozvěděl ve večerních hodinách, zařadit i tento bod na jednání Poslanecké sněmovny dnešní den, a to v pořadí, pokud dojde k zařazení těchto bodů po projednání, i hned po projednání bodu týkající se Dublin 4. Takže můj návrh je tento bod o jednání sněmovny, hlasování o zbavení imunity pana Babiše a pana Faltýnka zařadit již na dnešní jednání. Není žádný důvod k tomu otálet, doporučení máme a zařadil bych to, pokud bude schválen program schůze, po jednání Dublin 4, kde by měla být širší podpora, jak jsem se dozvěděl včera po mé komunikaci. Děkuji. Já vám děkuji, jenom abych to nějakým způsobem procesně ukotvil, tento bod není na pořadu schůze, tudíž jedná se napřed o návrh, aby byl vůbec zařazen. Za tímto účelem se už přihlásil pan předseda Grospič, předseda mandátového výboru, a samozřejmě pak budeme ho nějakým způsobem se s ním vypořádáme. Já eviduji váš návrh. Nyní bych ještě rád přečetl omluvu paní poslankyně Jany Krutákové mezi 9. a 9.45. bez udání důvodu. Tak. No, myslím, že jsme to tam nechali, odkázali na pana předsedu. Ne, no. Tak, další s přednostním právem je přihlášen pan předseda Bartošek. Děkuji za slovo, pane předsedo. Byť to zde zazní ještě jednou, já také navrhuji zařazení na program schůze žádost o vydání pana premiéra Babiše a pana Faltýnka a navrhuji, aby tento bod byl projednán dnes jako bod druhý, pevně zařazený po zřízení komise ÚZSI, tak jak je z návrhu grémia. Dále ještě navrhuji ohledně Dublinské úmluvy, aby tento bod byl zařazen na pátek jako první bod jednání. Děkuji. Já vám děkuji. Tak, další přednostní právo, pan místopředseda Okamura.
Máte slovo. Vážené dámy a pánové, já navrhuji zařadit bod s názvem Změna azylové politiky Evropské unie a revize tzv. Dublinského protokolu jako druhý bod dnešního jednání. Dovolte mi krátké zdůvodnění. Orgány Evropské unie připravily zásadní revizi azylové politiky. V rámci této revize azylové politiky přebírá Evropská unie kompetence k centrálnímu přerozdělování žadatelů o azyl, kteří přijdou na území Evropské unie. Tím je zásadním způsobem omezená suverenita členských zemí Evropské unie, tedy i České republiky. Centrální přerozdělování migrantů žádajících o azyl je spojeno s přiznáním práva po obdržení azylu na scelení rodiny, to znamená tedy příliv dalších migrujících osob do členské země, kam byl migrant přidělen. V případě odmítání žadatelů o azyl hrozí České republice na základě této revize finanční postih ve výši 200 000 eur za nepřijatého migranta, což je přepočtu přibližně 5 milionů korun za každého odmítnutého migranta. Tento finanční postih může znamenat vzhledem k předpokládanému počtu migrantů značnou finanční zátěž pro rozpočet České republiky. Z těchto zásadních důvodů žádáme zařazení tohoto bodu na program této schůze. Myslím, že by bylo skutečně velice dobré, kdybychom se v Poslanecké sněmovně usnesli, že považujeme revizi azylové politiky tak, jak ji připravili orgány Evropské unie, za narušení suverenity České republiky. A bylo by dobré v této souvislosti vyzvat usnesením vládu České republiky k odmítnutí takto připravené revize Dublinského protokolu. Dovolte mi na závěr ještě poděkovat poslancům jiných politických stran, protože jsme sbírali tady podpisy pro mimořádnou schůzi v tomto tématu. Ty podpisy se nám díky poslancům jiných politických stran podařilo se sbírat, takže jsem rád, že jsme se tady dokázali všichni domluvit. Je to ukázka toho, že sněmovna je schopná se domluvit na důležitých tématech. Jmenovitě bych chtěl, respektive konkrétněji, poděkovat pod to případné vyhlášení mimořádné schůze. Máme podpisy poslanců KSČM, máme tam 3 podpisy poslanců ČSSD, máme tam 15 podpisů ODS, máme tam i 1 podpis poslance ANO a máme tam samozřejmě všech 22 podpisů za SPD. To znamená, je to průřezem politických stran, je to skvělé, že se na takto důležitém tématu, který by na dobro ovlivnil, řekl bych, společenskou atmosféru v České republice, takže se dokážeme dohodnout a že to tady všichni projednáme. Já jsem chtěl všem těmto stranám, které jsem jmenoval, všem nejenom jednotlivcům poděkovat za vstřícné postoje a že to tady můžeme projednat. Děkuji moc. Pane místopředsedo, já se jenom omlouvám se, ujistím se, navrhujete to jako první dnešní bod, druhý za komisi, za zřízení komise. Tak, jako další je přihlášen k pořadu jednání pan poslanec Grospič. Pardon, omlouvám se svému předsedovi klubu, pan Faltýnek s přednostním, ne, pan Faltýnek s přednostním právem, jo, dodržíme. Tak, máte hezké slovo, dopoledne, vážené kolegyně, kolegové, vážený pane předsedo, dovolte, abych navrhl nově zařazený bod schůze Žádost o vyslovení souhlasu Poslanecké sněmovny k trestnímu stíhání poslanců Andreje Babiše a Jaroslava Faltýnka pevně zařadit na pátek 19. ledna jako první bod jednacího dne. Důvodem je to, abychom já s panem Babišem se mohli k tomu dostatečně vyjádřit a tuto věc ze svého pohledu okomentovat. Děkuju. Já vám děkuji. Nyní eviduji z místa přihlášku pana předsedy Kalouska. Děkuji za slovo, pane předsedající. Vážené dámy, vážení pánové, prosím, abyste zvážili jednu věc, a je to samozřejmě na vaší úvaze. Máme tady několik návrhů, kam pevně zařadíme bod vydání našich dvou kolegů k trestnímu stíhání nebo nevydání, buď, když to zestručním, buď to bude dneska, nebo to bude v pátek. Vzhledem k tomu, že se ta věc protahovala 2 měsíce, tak se zdá, že by to mohlo být úplně jedno, jestli to bude ve středu nebo v pátek. Přesto prosím o úvahu, že to úplně jedno není.
kromě toho, že máme jednat zcela bezodkladně v těchto věcech, tak když sledujeme mediální výstupy z toho, co se teď děje ve Sněmovně, může jít také částečně o naši věrohodnost. Chci věřit, že nešťastnou shodou okolností zazněly ve veřejném prostoru dvě informace, které řekl pan předseda Faltýnek, obě jsou pravdivé. Ve čtvrtek budeme jednat s SPD a v pátek chceme hlasovat o vydání. Nechceme ve středu, chceme v pátek. A ve čtvrtek budeme jednat s SPD. Prostě ty informace se spojily. Já si nemyslím, že to tak je. Chci věřit, že tomu tak není. Ale pokud si dnes odhlasujeme pátek, tak kolegové z SPD, prosím o úvahu, že to možné podezření některých škarohlídů, já si nařídím, že k ním nebudu patřit, ale že to možné podezření některých škarohlídů, že budete celý čtvrtek licitovat o cenu za nevydání, to prostě neodstraníte. Jediný způsob, jak tomu předejít, je hlasovat ještě dnes. Děkuji. Já vám děkuji. Nyní s přednostním právem pan předseda Faltýnek, poté s přednostním právem pan předseda Fiala. Já se moc omlouvám, já většinou na bláboli a nesmysly. Ale vezmu si tu modrou knihu, pane kolego, prostřednictvím pana předsedajícího. Už jsme z ní dlouho necitovali ty vaše slavné padáky, kasy, pandury a další věci. Takže ať už to bude dneska nebo v pátek. Nicméně nerozumím moc tady této hysterii kolegy Kalouska, když my dva s panem Babišem jsme jasně řekli, že chceme být vydáni, že budeme sami aktivně pro vydání hlasovat a mimo hnutí ANO já neznám subjekt ve sněmovně, který by byl pro nevydání. Neznám takový subjekt. Takže je to pouze technická záležitost, když jsme chtěli prostě mít prostor a čas se k té kauze vyjádřit a říct na to svůj vlastní názor, ale pokud sněmovna rozhodne jinak, tak samozřejmě my to budeme respektovat. Děkuju. Já vám děkuji. S přednostním právem pan předseda Fiala. Dobré ráno, dámy a pánové. Já jenom chci trochu s úsměvem reagovat na vystoupení mého předřečníka Mirka Kalouska. A to z toho důvodu, že já si myslím, že případ Faltýnek Babiš pro Českou poslaneckou sněmovnu skončil. Oni řekli, že se chtějí nechat vydat, mandátový imunitní výbor řekl, že ho vydá a my všichni ho chceme vydat. A vždycky jsme říkali, že ho chceme vydat. Ale pan poslanec Kalousek do toho zase dneska zanesl jakousi trochu detektivní zápletku. A celý příběh se znovu začíná zaplétat a já si myslím, že Agáta Christie a další by určitě měli velkou radost. A bohužel jediní, kdo na to skočí, budou čeští novináři, kteří tuto zápletku začnou dnes okamžitě rozvíjet a v pátek se všichni dozvíme, že prostě budou vydáni. Ale já si myslím, že nehrozí žádné nebezpečí z prodlení. A teď já budu mluvit za SPD. Dámy a pánové, pro nás je důležitý Dublin 4. My nechceme předat imigrační azylovou politiku do kompetence orgánů Evropské unie. A já teď znovu zopakuji, že budu mluvit za SPD. Já prostě nevyměním Dublin 4 a bezpečnostní riziko České republiky za Faltýnka a Babiše. Jo, prostě tam už nehrozí žádné nebezpečí z prodlení u Faltýnka a Babiše. Kdežto tady si myslím, že to je důležitá věc. A někdy mám pocit, jako by ostatní politické strany neměly jiný politický program, než je Faltýnek a Babiš. Tak SPD ho má. A to je vlastně všechno. Děkuju. Tak, myslím, že máme vyčerpána pro tuto chvíli přednostní práva, takže pan poslanec Grospič s řádnou přihláškou k návrhu pořadu jednání.
Děkuji, pane předsedo. Vážená vládo, vážení kolegyně a kolegové. Možná, že teď řeknu věc, od které se měly odvíjet vlastně všechny ty procedurální návrhy, které tady byly přede mnou, protože se čeká asi na oficiální sdělení mandátového imunitního výboru, že ukončil projednávání žádosti policejního orgánu o vyslovení souhlasu poslanecké sněmovny k trestnímu stíhání poslance Andreje Babiše a poslance Jaroslava Faltýnka, která byla doručena do poslanecké sněmovny 20. listopadu roku 2017. Tuto žádost jsme zahájili její projednávání na 3. schůzi výboru. Za zpravodaje výboru byla určena paní poslankyně Kateřina Valachová. Poslanecká sněmovna projednání žádosti v souladu s jednacím řádem sněmovny zařadila na 2. schůzi poslanecké sněmovny jako bod 31. Projednávání tohoto bodu bylo usnesením sněmovny číslo 33 z 30. listopadu 2017 přerušeno a odročeno do doby projednání tohoto bodu mandátovým imunitním výborem. A já zde mohu sdělit, že mandátový a imunitní výbor včera 16. ledna věc projednal, přijal usnesení, které vám bylo ještě téhož dne rozdáno na lavice, a prosím proto o zařazení tohoto přerušeného bodu číslo 31 na jednání schůze poslanecké sněmovny, a to na tuto 6. schůzi. Děkuji. Já vám děkuji. Já jenom, abych trochu možná to zde uvedl do pořádku, existuje i dopis pana předsedy Stanislava Grospiče, který byl snad doručen v úterý 12.29, to je včera, kde byla žádost a zařazení tohoto bodu. Poté následoval návrh pana Bartoše na jeho pevné zařazení a pan Bartošek také navrhl jeho zařazení vlastně teď na mikrofon, to znamená, když to sečtu, tak už tu máme 3 návrhy na zařazení. Budeme to hlasovat jedním hlasováním. Myslím, že tím se vypořádáme. Jako první hlasování to bude. Tak, s přednostním právem pan předseda Bělobrádek. Vážený pane předsedo, vážená vláda, kolegyně, kolegové, já myslím, že bychom měli nechat makat i policii a je zbytečné, když už máme rozhodnutí mandátového imunitního výboru, aby policie nemohla činit, ať tím dříve vyvrátí všechny ty lži a pomluvy o kauze Čapí hnízdo, tak ať mají čas, ať mohou pracovat, ať je nezdržujeme od práce, takže nevidím žádný důvod, proč bychom během několika minut nemohli oba pány vydat, ať policie rozhodne o jejich nevině a může to tady fungovat dobře. Já myslím, že to je jasná věc. Tak, děkuji. Jestliže přednostním právem nikdo další, pořadu schůze. Bohužel, nejsme v rozpravě, nemohu vám dát faktickou, takže eviduji vaši přihlášku k pořadu schůze. Jako další vystoupí pan předseda volební komise, pan poslanec Kolovratník, k návrhu pořadu schůze. Prosím, pane poslanče. Tak vážení členové vlády, kolegyně, kolegové, ode mě dobré ráno, teď už dopoledne. Já bych vás rád požádal o pevné zařazení volebních bodů, jak tedy jménem volební komise, tak i v návaznosti na informace, které jsem obdržel ze včerejšího jednání grémia. A poprosím vás o hlasování o 2 návrzích na ty volební body, nebo o 2 takových blocích. Ten první by byl blok tajných voleb, které jsou k dnešnímu datu technicky připraveny k provedení, a je to za prvé bod číslo 23, návrh na volbu předsedy vyšetřovací komise poslanecké sněmovny k OKD, je to druhé kolo první volby, dále bod 24, návrh na volbu předsedy stálé komise poslanecké sněmovny pro kontrolu činnosti generální inspekce bezpečnostních sborů, to bude to opakované druhé kolo první volby, a potom bod 29, návrh na volbu členů Národní rozpočtové rady, 30, návrh na volbu předsedy Národní rozpočtové rady a konečně 31 na návrh na volbu členů Nejvyššího kontrolního úřadu. Všech těchto 5 volebních bodů, tento blok je tedy ze strany volební komise technicky připraven a tak, jak většinou hlasujeme nebo provádíme volby ve středu, tak žádám o zařazení i já dnes tedy na středu pevně na 12 hodin a 30 minut. To je první návrh za volební komisi.
A potom ten druhý návrh se týká bloku 4 volebních bodů Správní a Dozorčí rady VZP. Jsou to body 25, 26, 27 a 28. Je to tedy série návrhu na odvolání členů Správní rady a potom Dozorčí rady, poté návrh na volbu členů a náhradníků Správní a Dozorčí rady. Tady připomenu, že tyto body jsou v souladu se zákonem, kdy Poslanecká sněmovna od ustavující schůze do 90 dnů ze zákona musí Správní a Dozorčí radu VZP obměnit. Takže druhá naše prosba je body 25, 26, 27 a 28 zařadit pevně na příští týden, na středu 24. ledna od 12.30. Ta příští středa je z toho důvodu, že ještě nebyla vyčerpána desetidenní lhůta mezi podáním nominací, projednáním na volební komisi a samotnou volbou. A teď ještě pro pana předsedajícího doplnění, prosba je to po konzultaci s legislativním odborem. Prosil bych ještě odrobné, je to jenom formální doplnění názvu těch bodů, bod číslo 27, aby přesně zněl i v souladu se svým obsahem návrh na volbu členů a náhradníků Správní rady Všeobecné zdravotní pojišťovny ČR a bod číslo 28, aby zněl návrh na volbu členů a náhradníků Dozorčí rady Všeobecné zdravotní pojišťovny. Takže to je vše pro jistotu rekapitulace, body 23, 24, 29, 30 a 31, tedy tajné volby, pevně zařadit dnes ve 12 hodin a 30 minut a body 25, 26, 27 a 28, to bude hlasováno aklamací, pevně zařadit na středu 24. ledna ve 12 hodin a 30 minut. Děkuji. Já vám také děkuji. Jako další se hlásil pan poslanec Benešík. Vážený pane předsedo, vážený pane premiére, vážená vládo, dámy a pánové, já bych se chtěl stručně vyjádřit k návrhu na zařazení na program diskuze o Dublinu 4. KDU-ČSL tuto diskuzi vítá a KDU-ČSL ji taky dlouhodobě vede. Nicméně, tyto záležitosti byly projednány před necelým měsícem ve Výboru pro evropské záležitosti, protože byly součást mandátu premiéra. Výbor pro evropské záležitosti vyzval premiéra, aby o závěrech informoval Poslaneckou sněmovnu, pokud možno plénum, nebo alespoň výbor, který supluje plénum, jak už jsem několikrát zde vzpomenul. Pan premiér vyhověl, pan premiér mě požádal, abych na čtvrtek svolal mimořádný výbor, kde se vyjádří k závěrům rady, kde toto, předpokládám, bude stěžejní téma. Na tomto výboru, na rozdíl od pléna sněmovny, budou schopni vystoupit i odborníci z ministerstva vnitra a podobných institucí, tak abychom byli informačně vybaveni, abychom přesně věděli, o čem jednáme a aby naše diskuze, kterou já navrhuji, nebo respektive byla navržena a já se k tomuto připojím na pátek, byla skutečně odpovědná a skutečně v zájmu bezpečí a bezpečnosti občanů České republiky, ne aby se zvrhla v bramboračku. Proto navrhuji, nebo přidávám se k návrhu, abychom diskuzi o Dublinu 4 zařadili na pátek jako první bod, myslím, že ten návrh už tady je, že to jenom opakuji, z tohoto důvodu, aby to zítra mohl s odborníky probrat výbor, který je otevřený všem poslancům, tam můžete přijít samozřejmě, to není uzavřené, a potom, abychom na základě i takto získaných informací mohli vést diskuzi. Pro mě je to zásadní záležitost. A jenom, abyste věděli, že nemluvím do větru a že si tady nehoním body, tak my jsme toto probrali ještě ve starém složení na výboru 22. září. Zpravodajem tohoto materiálu jsem byl já, tedy Ondřej Benešík, a mimo jiné jsme přijali tato usnesení. Důrazně však odmítá návrh komise na zavedení takzvaného korekčního přidělovacího mechanismu a na něj navázaného finančního příspěvku solidarity, jež považuje za rozporný se zásadou subsidiarity ve smyslu a tak dále a tak dále. A další část usnesení, jenom abyste věděli, že jsme to nepodceňovali. S odkazem na výše uvedené vyzývá vládu České republiky, aby při projednávání reformy dublinského nařízení na úrovni EU usilovala o vypuštění korekčního přidělovacího mechanismu z textu návrhu a v krajním případě blokovala jeho celkové přijetí. Takže úvahy o tom, že jsme vítači,
že vláda nic neřeší, že nic nedělala, nejsou prostě pravdivé, není to tak. A myslím si, že k těmto usnesením, k těmto závěrům, alespoň tak jsem to já pochopil po zasedání našeho výboru s novým premiérem Andrejem Babišem, ten se k tomuto plně přihlásil a toto hájil. Takže já si myslím, že tady v této sněmovně se shodneme. Jenom vás prosím o to, abychom tento bod odhlasovali jako první až na pátek, kdy zasedne výbor, na který máte přístup a na kterém na rozdíl od pléna sněmovny mohou přijít i odborníci. Prosím vás o uvažování podle zdravého selského rozumu. Děkuji vám. Já vám děkuji. S přednostním právem pan předseda Fiala. Dámy a pánové, já si myslím, že to je velmi důležité to probrat na výboru pro evropské záležitosti, o tom nepochybuji. Nicméně ten výbor proběhl, já si myslím, že to bylo někdy 13. 14. prosince. V ten den odjížděl pan premiér Babiš do Bruselu na jednání a my jsme chtěli, aby už v ten den byl tímto usnesením vybaven. Někteří naši poslanci na tom výboru už navrhovali jistá usnesení, samozřejmě všechna byla zamítnuta. A ten výbor, a já chápu, že mohla být zamítnuta, protože byla nevhodně formulována, protože cokoliv, ale ten výbor se k žádnému novému usnesení neměl. Prostě ten výbor pana premiéra Babiše nevybavil žádným usnesením tak, aby věděl, jaký je názor toho výboru, jaký je názor našich poslanců na Dublin 4. Takže já chápu pana Benešíka, ale já tomu příliš nevěřím. Já vám děkuji. Upozorňuji kolegy, že se nenacházíme v rozpravě, takže mám tady nějakou faktickou poznámku, které nemohu vyhovět, stejně tak to nebylo na vás, pane kolego. A vy už jste k pořadu vystoupil, jedině, že byste měl jiný další návrh k pořadu schůze, jinak opakuji, nejedná se o rozpravu. Potom vím, že se mi z místa hlásil pan poslanec Schwarzenberg, jenom se si ujistit, jestli to bylo k pořadu schůze, nebo... Platí vaše přihláška k pořadu schůze? Ano, takže pan poslanec Schwarzenberg. Poté s přednostním právem pan předseda Bělobrádek. Prosím, pane poslanče, máte slovo. Vážený pane předsedající, vážené poslankyně a poslanci, bylo zde řečeno, že máme nejenom pana Babiše jako problém, že máme spoustu jiných problémů. Naprosto s tím souhlasím. Máme velké problémy k řešení. Ale jiný problém není zároveň taky premiérem této země. V tom je ten rozdíl mezi ostatními problémy, které máme, a problémy, které musíme teď řešit. Děkuji mnohokrát. Tuto skutečnost je nutné upozornit. Děkuji. Já se omlouvám. Jenom, pane kolego, pouze jenom upozorňuji, že jsme skutečně jednáme o pořadu a že ten příspěvek byl mimo rámec jednacího řádu. Tak, s přednostním právem pan předseda Bělobrádek je přihlášen do diskuze. Ruší svoji přihlášku, pan Benešík chce navrhnout nový bod. Takže... Vážený pane předsedo, zcela překvapivě bych doporučil sněmovně, aby přehodila bod číslo 8 a 9. A u té příležitosti bych chtěl říct, že co se týče programu jednání o diskuzi o Dublinu číslo 4, že výbor pro evropské záležitosti schválil premiérovi mandát, který obsahoval přesně to, co jsem tady četl. Takže ne, že jsme premiéra nevybavili žádným usnesením, ale potvrdili jsme mu, doporučili jsme mu a vyzvali jsme ho k tomu, aby prosazoval přesně to, co já jsem tady četl a mnohé další, což si myslím, že i kolegy z SPD může uspokojit. Takže neslovíčka jsme tady, nesnažme se občany balamutit, že jsme nevybavili, neprojednali. Projednali. Já bych vás rád vedl k tomu, že opravdu bylo to tak. V rozpravě. A váš návrh přehodit body 8 a 9? Jo? Dobře, beru na vědomí. Tak, jestliže se nikdo další nehlásí k pořadu schůze, pan předseda Kováčik.
pánové, přeji hezký dobrý den. Mám pocit, že se programem zabýváme opět v jakémsi podivném cyklu. Ne, nebudu nás nabádat, abychom pracovali, od toho tady jsme skutečně. A já si musím asi uvědomit každý sám. Já chci jenom upozornit velmi jemně, už to tady říkal, tuším, pan předseda Fiala, myslím, předseda klubu SPD. My jsme chtěli tu věc dostat na jednání sněmovny, nikoli pouze na jednání výboru. Jdeme vstřícně kupředu, chceme to zařadit jako pouhý bod jednání této schůze poslanecké sněmovny, nikoliv jako svolanou mimořádnou schůzi, na kterou máme dostatek a dostatek podpisů. Jenom upozorňuji při hlasování o zařazení toho bodu, že je tady seznam dostatku podpisů k tomu, aby mohla být svolána mimořádná schůze. Efektivnější podle mě bude projednat to zde na této schůzi dnes. Děkuji. Já vám děkuji, pane předsedo. Tam se, jestli ještě někdo chce vystoupit k pořadu schůze. Není tomu tak, takže teď se vypořádáme se všemi návrhy hlasováním. Nejprve tedy budeme hlasovat o návrhu, tak jak jsem jej přednesl z grémia poslanecké sněmovny. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 2, přihlášeno je 188 poslanců, pro 178, proti nikdo, tento návrh byl přijat. Nyní budeme jako první hlasovat návrh pana předsedy Bartoše, který sice nenavrhoval zařazení bodu, nového bodu vydání, ale je zde předchozí návrh pana Grospiče, který přišel písemně na vedení sněmovny, totéž navrhoval pan předseda Bartošek. Já bych tedy první nechal hlasovat vůbec o zařazení toho bodu do pořadu schůze, jestli souhlasíte, samostatným hlasováním. Zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 3, přihlášeno 188, pro 187, proti nikdo, tento návrh byl přijat. Dále pan předseda Bartoš navrhoval pevné zařazení tohoto bodu. On to specifikoval jako po Dublinském protokolu. My v tuto chvíli ale ještě nemáme zařazený pevně Dublinský protokol a jsou zde dva různé návrhy. Souhlasíte s tím, že bychom hlasovali o tom, aby to byl druhý bod dnešního jednání? První je ta komise, připomínám. Je tady, nebo budeme... Já bych měl nechat hlasovat o těch návrzích tak, jak byly postupně předkládány. Kdyby k tomu byl větší námitka k mému postupu, mohli bychom teoreticky ještě provést orientační hlasování. Slyším. Vnímám ze sálu, že by byl zájem o orientační hlasování. Takže v orientačním hlasování budeme hlasovat pouze pro. O tom, zda upřednostňujeme dnešní termín hlasování o vydání či nevydání, nebo v pátek jako první bod. Takže já tady s přednostním právem pan Stanjura. Já doufám, že se domluvíme. Kdyby ta diskuze měla nějak extendovat, tak bych poprosil předsedy klubu, ať se poradíme o dalším postupu. Ale prosím, pane předsedo. Pane předsedo, zazněly tři návrhy. Proto jsem chtěl orientační. Byly dva, tak to rozumím poměrně jednoduše. Jeden návrh přednesl pan předseda Bartošek dnes druhý bod, jeden návrh pan předseda Faltýnek v pátek první bod a třetí návrh přinesl pan předseda Bartoš, aby to bylo dnes po bodu Dublin. Mně přijde nejlepší, kdybychom teďka hlasovali o tom Dublinu, tam byly dvě varianty, díky tomu se nám zprůchodní všechny tři varianty, které padly k termínu bodu projednávání. Není to úplně obvyklé, ale pokud by nebyla námitka, tak bychom nejdřív mohli se vypořádat s dvěma návrhy, kam zařadit Dublin a potom se vypořádat s návrhy, kam zařadit vydávání. Pokud byla námitka, tak prostě musíme hlasovat třikrát o tom vydávání. Já vám děkuji.
jestliže by proti tomu nebyla námitka, já nemám problém postupovat tímto způsobem. Nehlasovali bychom tím pádem v pořadu tak, jak byly jednotlivé návrhy předkládány. Nechali bychom hlasování až třeba na závěr. A nyní bychom tedy přistoupili k návrhům pana předsedy Bartoška týkající se Dublinského protokolu. Je to tak? Který ho navrhoval v pátek jako první bod. Jo, takže Dublinský protokol byl zařazen z grémia a nyní budeme hlasovat o tom, jestli bude projednáván v pátek jako první bod. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Proti. Hlasování číslo 4, přihlášeno je 187 poslanců, pro 74, proti 103, návrh nebyl přijat. A nyní budeme tedy postupovat v pořadu tak, jak byly jednotlivé návrhy předkládány, takže další je návrh pana místopředsedy Okamory, aby jsme Dublin zařadili dnes jako druhý bod jednání. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 5. Přihlášeno je 188, pro 120, proti 4. Návrh byl přijat. Tak, a teď zde máme návrh pana Faltinka, který navrhoval, aby bylo vydání či nevydání zařazeno v pátek 19.1. jako první bod a je tu návrh, aby byl ze strany pana Bartoše, aby tento bod byl zařazen dnes v podstatě jako třetí bod v tuto chvíli, protože první je komise, druhý je Dublinský protokol a třetí by bylo vydání. Tak. A teď, jestli jsou to pouze dvě hlasování. Pan Bartoš vystoupil jako první. Navrhovali bychom o jeho návrhu hlasovali jako první. Takže návrh pana Bartoše, aby vydání či nevydání k trestnímu stíhání poslanců Faltinka a Babiše bylo zařazeno jako třetí bod dnešního jednání. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro. Kdo je proti? Jedná se o hlasování číslo 6, přihlášeno je 187, pro 79, proti 83, tento návrh nebyl přijat. Budeme tedy hlasovat o návrhu pana předsedy Faltýnka, aby tento bod byl zařazen v pátek 19.1. jako první bod jednání. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 7, přihlášeno je 188 poslanců, pro 182, proti nikdo, tento návrh byl přijat. Dále budeme hlasovat o návrzích předsedy volební komise pana poslance Kolovratníka, aby byly volební body tajných voleb, tak jak je přednesl, by byly zařazeny pevně na dnešní den, středu 17.1. ve 12.30. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 8, přihlášeno je 187 poslanců, pro 182, proti nikdo, tento návrh byl přijat. Dále pan poslanec Kolovratník navrhoval, aby body 25, 26, 27, 28, tedy body týkající se správní a dozorčí rady VZP, byly zařazeny pevně na středu 24.1. od 12.30. A ještě jednou tedy na mikrofon zdůrazňuji, že se jedná o volbu členů a náhradníků jak do správní rady, tak do dozorčí rady.
Já zahajuji hlasování a ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 9, přihlášeno je 187 poslanců, pro 184, proti nikdo, návrh byl také přijat. No a nakonec tu máme návrh pana poslance Benešíka, aby bod 8, což je poslanecký návrh týkající se daně z nabytí nemovitosti, respektive aby bod 9 o prodejní době v maloobchodě byl předřazen před bod 8 týkající se daně z nabytí nemovitosti. Takže já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro tento návrh. Kdo je proti? Hlasování číslo 10. Přihlášeno je 187 poslanců, pro 45, proti 17. Tento návrh nebyl přijat. Takže jsme se vypořádali s jednotlivými návrhy a nyní budeme hlasovat o pořadu ve znění schválených změn jako celku. Poprosím o klid v sále. I toto je velmi důležité hlasování. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro schválení pořadu jako celku ve znění přijatých změn. Kdo je proti? Hlasování číslo 11, přihlášeno je 187 poslanců, pro 186, proti nikdo. Pořad 6. schůze Poslanecké sněmovny byl tímto schválen. A já vám děkuji. Budeme tedy pokračovat v souladu s přijatým pořadem a jako první otevírám bod číslo 23. A tím je návrh na zřízení stálé komise Poslanecké sněmovny pro kontrolu činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace. Podle paragrafu 12a zákona číslo 153/1994 sbírky o zpravodajských službách České republiky zřizuje Poslanecká sněmovna kontrolní orgán pro kontrolu činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace skládající se ze 7 poslanců. Podle paragrafu 47 jednacího řádu navrhuji, aby tento kontrolní orgán měl postavení stálé komise Poslanecké sněmovny. Dále bychom měli rozhodnout v souladu s paragrafem 115 odstavec 3 jednacího řádu, zda tuto komisi ustavíme podle zásady poměrného zastoupení, případně aby členové této komise byli voleni většinovým systémem. Já jenom pro úplnost dodávám, že v předcházejícím volebním období tato komise nebyla zřízena, ale účinností novely zákona od 1.1.2018. Já v této věci zahajuji rozpravu a ptám se, kdo má zájem o vystoupení k tomuto bodu. Nikoho nevidím, končím všeobecnou rozpravu k tomuto bodu a přistoupíme k rozpravě podrobné. Ptám se, zda má někdo zájem o vystoupení v podrobné rozpravě. Není tomu tak. Končím podrobnou rozpravu a přednesu návrh usnesení. Poslanecká sněmovna za prvé zřizuje stálou komisi Poslanecké sněmovny pro kontrolu činnosti Úřadu pro zahraniční styky a informace skládající se ze 7 poslanců. Za druhé stanoví, že komise se ustavuje podle zásady poměrného zastoupení. Přistoupíme k hlasování o předneseném návrhu usnesení. Já zahajuji hlasování, ptám se, kdo je pro takto přednesené usnesení. Kdo je proti? Hlasování číslo 12, přihlášeno je 187 poslanců, pro 183, proti nikdo, tento návrh byl přijat a já konstatuji, že návrh usnesení byl přijat a končím tento bod. A sděluji, že se omlouvá paní ministryně Klára Dostálová, a to dnešního dne od 14.30 z důvodu setkání se zástupci
Svazu měst a obcí. Tak, otevírám další bod, který má název Změna azylové politiky Evropské unie a revize takzvaného Dublinského protokolu. Já poprosím, aby se ujal slova zástupce navrhovatelů, pan poslanec Tomio Okamura, který byl první, který navrhoval tento bod. S přednostním právem pan předseda Bartošek. No a v tuto chvíli jste v postavení předkladatele. Prosím. Pane předsedo, vážená vládo, vážení poslankyně a poslanci, vzhledem k tomu, jak zásadní bod se jedná, a velice dobře jsme věděli, proč chceme, aby se o tomto bodu mluvilo až v pátek, tak je potřeba, abychom v rámci poslaneckého klubu tuto záležitost dobře prodiskutovali a za klub KDU-ČSL si beru hodinu přestávky. Děkuji. Kolik, prosím? Jednu hodinu. Takže já bez rozpravy vyhovím tomuto návrhu. S přednostním právem pan předseda Kalousek. Ne, chtěl jsem jen zneužít mikrofon, abych svolal klub k nám do komůrky. Děkuji. Tak, já konstatuji, že bod jsme otevřeli, nacházíme se před úvodním slovem a budeme pokračovat v 10.52. Prosím kolegy z klubu ANO také do našeho klubu. Děkuju moc. Svolávám klub KDU-ČSL do prostor klubu. Děkuji. Takže jenom, otevřel jsem bod. První mluví kolega Okamura. Ještě nezačali jsme, jo? No tak já... No s přednostním si můžete dělat, co chce. Ale jinak je to otevřený a normálně to přečtete. Pro vás všechny.